No, asi vypadáme kdy, ale... Hi lidi, vítám vás u nového videa. Dneska je to opět vlogísek, ale mám tu nové věci. Mám novou eskadronku, mojí musí foukat, můj první eskadronku a ještě k tomu první žlutou podsedlovku je úplně asi nádherná. A dále si to tady takhle opřu. Dále vám udělám takový unboxing dvou věcí. A to. Tohle si dám. Efol značka. Je to rozčesávač. Protože jsem kupovala jako nedávno jeden a ten je úplně na hovno. A druhou věc, co tu mám, je maska, protože Latík má úplně rozdrásaný ušiska, takže dostane tuhle šedou krásnou tu síťovanou masku. Takže tak, s tím, že jsem kupovala takhle malou lahvičku, protože rozčesávač moc nepoužívám. Použiju ho tak jednou za týden. A to je všechno. Hlavně na závody. Takže tak. Tak já jdu vyzkoušet masku Letíkovi. Takže Letík vypadá velmi fešně. vypadá líp, jak jsem to ocenil, že je to třeba velký, ta, kterou má ona. A vypadá dobře. A už se tak nevsteká kvůli mouškám. Je teď trošku nervní. Si ti nasedláme na úzdím a jdem ven? Jo? Nádherný. Kašák si. Krásný. Kvašný. Tak aktuálně jsem vyjela s tím, že mám 3/4 hoďky jenom, protože pak přede Vanessa a jedeme ven ještě s skejpinkou. To je taková novinka, mimochodem já jsem mám natáčet vlog v pátek a jakože je čtvrtek, takže jsem to trochu přesunula, protože minulý vlog byl před týdnem, jsem ve čtvrtek, tak jsem měla na druhý den natáčet v pátek, ale nenatáčela, protože vlastně všechno, co mělo být, se zrušilo. Lajtíku, ti?
Ne, žr. Ne, žr. Jsi hroznej. Tak, vstupujeme na cvalovky. Tady pozor, koně mimochodem. A zkusíme si zacválat. Bude to zajímavý, protože na cvalovkách letík bývá velmi hr. Víte, co nám na to řeknete, pane Modrásku? Nic, dobře, tak jo. Tak, pojď klus. Jasný, nechci. Chci klus. Pašák. Počkej, já se tě musím chytit trochu jinak. Se držím trošku blbě. Tak. No, já nechci cvalat. Chci klus. My jakože jedeme do strany. To co? Nechceme. Jasný. Tak hop. Pašák. Ježem blbý telefon. Už dobrý. Jasný, že ho se budeme bát. Pomalu. Pomalu. Debile. Jasný, jasný, Laťku. Dobrý. Jako trochu nám fuká. A vypadá to, že bude pršet. Ale jinak jakože dobrý. Jdeme si v kroku. Tohle je trochu naspeedovaný zase. Jeď, no. Stuťa pinka. No a budeme mít za chvíli čtvrt, takže stíháme krásně. A tady myslím, že je klada, ale skákat jí nebudeme. Ne, Latiku, dneska ne. Jep. Ne? Tak ne, tak už nám jí rozsekali, tak nic. No jo, no. Ani nevím, kam pojedeme s klipinkou, bude to zajímavý. Co jsem chtěla říci, teda když mi nikam nebude utíkat tenhle mamlas, tak vám to snad řeknu. No, vlastně jsem vám neřekla, co dneska je v plánu, takže Lajta jsem vzala na pet ven, Kejpinka pojede teda taky ven, ale bacha, Kejpinka jede ven, to jste ještě tady neslyšeli ani neviděli. No, Kejpinu už mám od kdy, od března asi obsedlou, od koncem března myslím, že je obsedla, co znamená, že plus minus dva měsíce. Jediný, co tak chodí jednou denně na jízdárnu, dneska to bude po druhý za tenhle týden, co jde ven, nebo dvakrát chodila na jízdárnu jednou týdně a teďkon byla dvakrát už venku, jednou, když jsem si jela pro zvony, ale měla jsem žádnýho koně, tak jela poprvé sama ven, s tím, že kdo mě zná prostě přes Instagram a přes jiný sociální sítě, tak víte, že s ní chodím i na procházky. Takže ona byla zvyklá chodit jako ven. Tam šlo o to, že jsem na ní seděla a nikdo vlastně nebyl vedle ní. Že jako nikoho neviděla vedle sebe. Že jenom jsem vlastně jako na ní seděla. No a zvládla to teda perfektně. Teda jednou se mi lekla, co jsem čekala. Takže mi skočila trochu do pole. Tam byly prostě klády, no. Tak se stane. Láj, ty blbe. Trošku nám začalo více fungovat.
A jedeme si. A začíná pršet. Oh no, já nemám bundu. Tak to jsem solidně, no, nebudeme zprostit. Jsme v háji. Já jsem v háji. Nevadí, podle mě už je to vanas. Nevím. No nič. Prchu jedna. Buď jedna. Tak. Hodná. Tak. Ne, dobrý, přestala sekat. Koně zjistíme. Kejpino, opovaž se, mi někam zdrnout. A hrozně mě svědí, tyhle, ten štípanec od toho trnu. Jsem se bodla. Můžem. Takže dneska už to je, už mi ani nevím, asi týden, jo, zítra to bude týden, co jsem natáčela vlogísek, už mám se stříhaný. O tom videu, co jsem vám tam mluvila, že mám připravený, tak vyjde až po tomhle vlogu, protože je trochu složitější ho sestříhat, takže, ale už se jako šířím, nebo už se jako blížím ke konci, takže snad, jakože mám čtvrtku, jo, ale snad do konce týdne bych ho měla mít hotový, jo, takže se nebojte, budete ho mít. Takže já se tady s váma loučím, mějte se krásně a čau.